Máme 8 a mír 5 vtáky. Asi. A? A máme? Ani šup. Tak jo, trček. Pak nám chce 5 vtáky. A má jaký pod dětlíně? Dětlíně? A mu kdo a po? Jo, Benis. Jo, kde je ta babi, tam je ta mami. Ha? Máme PlayStation. A máme mašom lui, a što mašom lui PlayStation za pici. Máme pse, máme, ale my dve tebe babi a nyní se tebe a nyní se koni pici, a ve orty koni pici, ale my dve tebe babi a nyní se spelenme instalu Fortnite. Pse! Pici máme! A máme! Máme! PC máme, máme, se skudzoj na PC, mincalu. Ha? Ha, máme. Máme, dímit se na každé, až to dřeď turné. Jo. A? My dvochom frajtak. Okej. Okay.